Dám a dej, dej ostatní, jo? Po jednom. Ale ruku tam neprostrkávej, jo? To dej. Jenom tu kravičku a níž, víš? Aniška tady dole, no, aby se... Aniška taky dá? Ani taky dá, jestli to dívej, dívej. Haničku už zobna své špatekou na psa. Bojí, se psa bojí, no, to už tak. A nesmíš ten dávat ručičku za to? Dáš, pojď, pojď dát, no. Dívej, Haniška taky dá. Haniška tu ukáže. Ne, dneska ne. Jenom tahle to k tomu, dej to k tomu a psatička si to spapá sama. Nedávej tam ručičku, tak. Vidíš to? Vidíš to? Taková to dělá. Ta černá asi žrala vajce a dneska jsem chytla jen tu bílu, žrala vajce, tak jsem jí otrhala krk. A táto černá doletěla hned. A to pomůže. No ne, to se zabije. Ale je to mladá slepka, je to škoda. Aha, takhle jo. A tuto už si poznačil, že ho asi také jako chytíme to, že ho otrhala. A ta přiletěla hned a ten zbytek, co tam vyhořela, takže je vidět, že mají hodná černá. Tak možná tu dobře dvě. A vidíte všechno, co děle ta černá. Tak já tu jim jsem otrhala. No, každý je různý druhý. A to vždycky každý. Kajinko, pojď, hele, prasátko stouplo. Honem, pojď se podívat na prasátko, pojď, honem. Karličko, pojď, prasátko tam udělá hopa hop, pojď. Karličko. Dej tam jenom to a hned pojď se na prasátko. Pražáci tady, filmují každý hovno. Pojď hele, pojď, Karličko, pojď. Dívej hele prasátko, vidíš, jak je velký. Vidíš, tak to prasátko je velký. Ne, ne, buď dělá, prasátko dělá. A koza dělá mé. Vidíš tu kozu, podívej se. Mě tady moc tě taky vidím. To je veliká. To prasátko je veliký, víš. Co? Šmrdí, to je pravda. Ale koza je taky tady. Prasátko to je veliký, no. Pěkný, že? Krásný, krásný. Čistouký, krásný. Co to tam povídáš? To máš, to já tam taky nechodím. Smudí. Smrdí prasátko, no. A ještě dáme sklepičku. To asi je prasátko Pepina. Dáme slepička, než mě obdělí, jo? Koza B, dělá, no. Kaj, hele, dělá, to je to. Tam je skoze, no. Ano, správně. Tam je, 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 pojď si tady si vylez, tu na vrchu, abys tam dostal. A tam jí to vyslí, tam podosí, jo? Stávalo mi, že? Pošlu tam za babičkou Janičku. Pošlu. Kajko, pojď, jdeme zpátky už, dobrý. Kaj, pojď se teď tady podívat, jak oni to budou zobat, Kaj, pojď. Pojď, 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 pojď,